Tak nacházíme se v našich vinohradech na jednom z nejteplejších míst v České republiky, i když to tak dnes podle sněhové pokrývky moc nevypadá. Já jsem Stanislav Škrobák, brácha Martin, a jsme už třetí generace, která na těchto prosluněných a teplých svazích hospodaří. Děláme skvělá bílá vína, z nich nejvíce tady daří tramínu. Jsou tady takový zvláštní kořeněný klony červených vín, určitě hodně zajímavý Pinot Noir, Rouhanské modré. Přijďte k nám do vinařství, vezměte si sebou chuť na skvělé víno, na výbornou gastronomii, na oplátku si od nás odvezete skvělý zážitek. Často nám návštěvníci říkají, že jde vidět, že to děláme srdcem, že nás to baví. Rád bych o tom přesvědčil i porotu a další návštěvníky. Myslím si, že za poslední roky jsme se hodně posunuli ve vinařství, jak s kvalitou vín, tak hlavně s budovou samotného vinařství, kdy jsme úžasně spojili skvělé víno s moderní architekturou, s výbornou gastronomií, takže to si myslím, že si zaslouží ohodnocení a ocenění. Jak kdy? Teď na sněhu svařené. Brunetky. Kvůli manželce musím říct blondýnky. Zima. Léto. Jehněčí. Miluji domácí zabíjačky, takže vepřové.